Čau všichni, rád vás zase vidím na kanále Oh My Go. Dneska mám pro vás úplnou lahůdku, protože se podíváme na sedmou, tedy rozhodující partii letošního Kiseje, což je nejvážnější japonský turnaj, tady tohle už bylo jeho 48. vydání, takže je velká tradice, vždycky v něm byly největší peníze, proto ten, který tenhle titul vyhrál, tak byl považován za nejsilnějším hráčem Japonska tohoto roku. Obhájce titulu byl letos Ichiriki Rio, což je mladý Japonec. Dostálo se mu teďka obrovská sláva, protože na českém govebu o něm psali jako nejsilnějším japonském hráči. Což dává smysl, protože obhájce tady tohle titulu právě Kisei. Je to jeden z mála japonských hráčů, který je schopný na mezinárodních turnajích porážet ty nejsilnější Číňany a Korejce, takže opravdu silný hráč ale jeho soupeřem je nikdo jiný než Iyama Yuta, teda hráč, kterého já považuji jako nejsilnějšího hráče Japonska, je to taky můj asi největší oblíbenec teďka z Japonska. Ten jeho styl je neuvěřitelný, neunavný bojovník ve svých 35 letech, Pořád hraje tak složité varianty, neustále studuje AI a překvapuje své soupeře zajímavými tahy. Například, když se podíváme do první party, která se rozehrála normálně, tady byl teda IAMA černý, tak tady se odehrálo relativně standardní zahájení, bílý to tady teďka nakopl a samozřejmě na nakopnutí většina z nás by se tady natáhla, ale IAMA prostě se ničeho nebojí, má to určitě taky připravený, hraje tenhle píp. Co tím tahem zamýšlel, těžko říct, co by se dělo, kdyby se tady spojil jestli by hrál nejspíš asi taky sem a nějak se snažil, že ho tady usádlit v tom rohu. I Chiriki možná nevěděl moc co dělat, takže zahrál Tenuki, ale Černý zahrál opět tenhle Vital Point a i když následující sekvence působila, že se tady ten Černý takhle plazí, tak potom, co se doplazil a ožil tady, tak má lehoun linké vedení. No, takže se to nebojí tam střílet a obzvlášť je podle mě hodně těžké toho hráče jako ukončit, že tu partii vedete, ale on pořád se snaží a snaží. A to bude přesně příběh tady té sedmé finálové partii, kdy nevím, jestli jste viděli ten film e, s Leonardem DiCapriem, Revenant se to myslím jmenuje, takový dobrý film do autobusu pro mě, e, ale je to o tom, že se mu tam dějou strašné věci, nějak ho jako zraní, ale on se nemůže skoro hýbat, pak ho nechají v lese a on se rozejde, pak ho někde doženou, on musí skočit do ledové vody, ale zase se vrací, je nezabitelná vestie, která takhle jede. A to je příběh tady tohle sedmého, zápasu. Mimo jiné, zatím všechny partie skončily vzdáním a vždycky je vyhrál Bílý. Takže šestkrát po sobě vyhrál Bílý, teda skóre 3-3, že jo? A rozhodující partie se ty barvy znovu losují a i jedno si Bílé vylosoval, že podle toho, jak se to vyvíjelo, měl by být favorit. Uh, yama je teda bílej, černý je i čirky, napadá to, bílej to napadá tady, odvážně pěkně kejma. bílý vyžírá tady ten roh a zatím po tomhle fuseky neštěkl pes, je to standardní, jak to může být. Bílej to teďka tady sevřel, černý to přiklopil a tady tohle je možný hrát. Samozřejmě teďka je tu celá řada variant, někdo bere tady tenhle kámen nějak Dost často se vydá teďka tohle kosumy. A viděl jsem fine art jako robota hrát a i tady tohle. Tady a pokrývá se levá strana a černý pak pokryje tady ten vršek. Ale to by bylo pro jemu asi moc jednoduchý a proto hrají tohle ohnutí, což je starý joseky, které jde hrát. Černý se tu ohýbá, bílý se natahuje, černý pušuje. No a teď přijde to první překvapení téhle hry, Kdy ten standardní tah, a co vám tady ukazuje, že Katago, je jenom se tady takhle natáhnout. Já jsem žil v tom, že tohle je prostě Joseky, které se hrává, ale možná tohle Joseky taky trošku pokročil, jaká s umělou inteligencí. Protože kdyby zahrál černý sem, tak bílý většinou hrával lehce tady tento tah, ale Katago mi tu ukazuje, že černý by tu mohl pušnout a pak zahrát tady tenhle brutální střih po kterém světe div se, je tady teďka geta a tyhle kameny jsou chycený což je, že jo, průšvih. takže na tady tenhle tah se docela blbě odpovídá už to tady ten černý dokáže projet a proto by musel hrát asi ten bílej sem aby se tomu vyhnul ale to zase tenhle boj nemusí nutně být špatně za toho černýho taky tak buď protože se chtěl tady to mohle vyhnout, anebo protože chtěl soupeře překvapit, tu hra je jama docela nemyslitelný tah pro mě. A to je tady tohle ohnutí, které tvarově působí šíleně nechutně, protože černý to samozřejmě střihne a dostal se na tu hlavu těch dvou kamenů. Bílý musí, to tady pípne, a musí tlačit takhle zezadu. Ale reálně, co se tu děje, je to, že Bílý tady prakticky ožije nahoře, v sente, a dostane se k tomuhle spojení, na který to tu ještě ten černý musí nějak pokrýt, že jo, protože jinak by tu byl zavřený a mrtvý. A vlastně teda Bílej vybojoval sente a dostal se ještě tady k tomu rozšíření a pokryl si tyhle adži. Takže celý ten výsledek je asi docela masterpiece za toho, za toho bílého, a dostává se do vedení o ocelej bod. A bod ten jen tak na ulici nenajdete, že jo? Takže úspěšné první fuseky za mého favorita. A ten důvod, proč černý trošičku ztratil, je v tady tomhle natažení, které taky vypadá přirozeně. Ale m, ta myšlenka, co tu má Katago, je, že měl zahrát černý rovnou sem. Takhle se posílí, tady ten bílej nebude výjíždět. A že jo, Dokud tu skupinu nahoře nemá úplně v cajku, navíc to nemá moc svobod, takže to tam nehrozí. Ale tím, že je to teďka ten černý takhle silný, tak bílý už nebude hrát tady, protože by se tu rozjelo peklo, musí to takhle dobývat, dobírat, a černý vlastně ušetřil svým způsobem tenhle tah a může zahrát tady tohle, což je asi ofou zvětšení. Takže ale to jsou detaily. A potom tohle natažení tu bílý pušuje a stříhá tenhle kámen, což je dobrý rozhodnutí a ujímá se ještě trošičku většího vedení touhle kombinací. A tady musíme zase pochválit i Chirikeho, s čím přišel v této situaci. A to je, že přiložil na tady tenhle kámen, aby tu hru nějak zkomplikoval. Samozřejmě tady se dají zvažovat čtyři možnosti za toho bílého, všechny čtyři jdou hrát, A, B, C, D. Ale dá se říct, že když zahrajete B nebo C, tak ten uh, černý bude se snažit dostat do téhle zóny. A ten boj tu může být dost nepřehledný. Proto se i Jama rozhodl zahrát odsud. Bílý černý se ohýbá, bílý se spojuje. A teďka hraje černý podle mě krásný tah. V angličtině se to říká jako fly away. Nevím přesně, jak to přeložit do češtiny. Nechte mi komentář, když tak, co vás napadá. Jako odlítá pryč, odplachtil možná. Černý plachtí pryč po tomhle Atari na jakovejhle flexibilní skok, že ho říká, že tady tyhle kameny může když tak obětovat, možná rovnou, možná by tady dal proti Atari, ale že jde mu o ten vyšší cíl, než aby byl, za nutnou, aby byl jako nutně spojený na první dobrou. Bílý se tady posiluje o ten roh a snaží se útočit tak nepřímo, prostě si posiluje tuhle skupinku, černý to pípá, bílý protlačil proti píp, spojuje se, a černý se teďka tady spojuje. No, tohle spojení je asi dobrý tah, protože přece jenom, když černý dokáže udržet nějakým způsobem tuhle blokaci, tak nejenom, že zahrál úspěšnou invazi dovnitř, ale mohl by útočit i na tady tuhle žížalu, což je ta jeho myšlenka. Ale myslím, že všichni tady vidíme jeden nepříjemný tah. Tady tohle je ten sloní skok, tady tahle vzdálenost. A tam je potřeba teda být připravený na to, co budu dělat, když mě skočí tady dovnitř. A Iama to je přesně ten typ hráče, který tam skočí. Ten tak působí přímočaře a vulgárně, ale jestli funguje, tak je to fakt docela nepříjemný. No a následující sekvence zahajuje první opravdový boj v této partii. A Černý se tu ohýbá, bílý se ohýbá a černý tak lehce hraje tuhle kejmu. A po tomhle spojení to vypadá, že tak nějak drží ten tvár při sobě. A ta partie je pořád vyrovnaná. Bílej měl nejspíš šanci dostat se do většího vedení. Kdyby neodpověděl na tenhle tah a zahrál sem, prostě toho černého dál dělil. Ale co se bude dít tady, s těma všema adži, že jo, tihle jsou v ohrožení, tady je výjezd, tady taky potenciálně může být problém, když se to ten černý, že jo, nějak spojí. Ty varianty, co mě tu doporučuje Katagoje, že by se to tady takhle nějak natáhlo, teď už to ten bílý musí opravdu střihnout. A pak si to musí přidat takhle svobody. Tady ten tvar nějak udržel. A černý tu trošku umírá, takže hraje teď tohle Tesuji. A následně v tom rohu pokračují další jako velice složitý varianty. Prostě do toho ten bílej nešel, ale nejspíš mohl. A nejspíš do toho šel taky proto, že, jak jsem říkal, Yama je bojovník a hnedka tady ten tvar totiž není ještě úplně spojený. A tady touhle kombinací, tohle jsem to, a tímhle ohnutím, to tak nějak garantuje, že se dostává stejně k tomuhle střihu, což dělá tu situaci dost nebezpečnou za oba dva hráče. Nějaký profík nebo silný hráč s nadhledem jako třeba Pulčík, by podle mě v téhle situaci zahrál jenom tady tenhle tvar a útočil by lehce na celou tu skupinu a to by bylo rozumnější. Klidně by se potom totiž ten bílej dostal k dalšímu velkému bodu tady a ofouz by vedl. Ale Iriama je prostě killer a jde do tady tohoto. A teď ty varianty jsou dost složitý, ale zároveň relativně přímočarý, že ten černý se dere ven, bílej dává to Atary, proto aby ho nechytil, černý jde zase ven, bílej dává tohle atari. a skáče tady, což umožní černému po pár tady tazích zahrát tady tenhle skvíz, na tady tuhle skupinu jakože odstřihnout. A je teďka otázka, jestli teda černá skupina tady uvnitř dokáže přežít nebo ne. A na první pohled to může vypadat, že spíš ne, ale je tady fakt hromada Aji, s tady tímto střihem. Takže po tomto Atari, tomhle ohnutí, puši, puši a chycení, tu najednou hrozí ko. Že když to tady ten bílej takhle sebere, černý dá tady tohle Atari a zahraje sem. A je tady tohle kotera samozřejmě tady, když by to ten černý vybral, tak to je nepříjemný. Takže bílý by to jednou vzal, černý tady má docela dost hrozeb, bílý by se tu spojil a to by pak vypadalo takhle. A černý má docela dost hrozeb na tuhle skupinu, takže se nemusí bát, že by hnedka umřel. Dost možná, protože bílý nemá tak dobrý hrozby, tak by zahrál jenom něco takového, černý by se spojil, a bílý by pak zautočil na tady tuhle grupu, nějak by toho černýho obalil, a s takovouhle velkou zdí uprostřed by stál ten bílej líp. Ten důvod, proč takhle Iyama nehrál, je asi v tom, že si myslel, že by se tady černý ohnul a musel by ho nechat takhle ožít, což by samozřejmě bylo hodně špatný za toho bílého, protože tady tyhle kameny v tom prostředku budou trpět teďka a i tady ty nejsou úplně živý. Takže to se mu nelíbilo, nicméně se zdá podle tady stroje, že na tohle Hane mohl ten bílý zahrát sem. A spíš nějaké tady tyhle semiaj fungují tomu bílímu a byla by to za něj ta výherní varianta. Jama do toho nešel, zahájil rovnou toko, aby se právě vyhnul že jo, tomu uh, černému ohnutí tady. Jenomže, jak jsme říkali, černý má hrozby a bílý se to musí teďka spojit. A po tomhle pípu tu bere tenhle kámen. Sice tady tahle situace je taky ko. Stejně jako předtím, když to tady ten bílý vybere. Tak černý to ko chce hrát, protože kdyby ho nehrál, tak je tu lokálně mrtvej, že jo. Ale ta nevýhoda oproti těm předchozím ko spočívá v tom, že tady měl ten bílý tohle oko, které už měl udělané, že jo. A zatímco když se podíváme tady na tohle tak tu, to, když ten bílý prohraje, tak celá tahle skupina není ještě živá. A to je ta velká změna oproti party, že tady tohle teď může umřít. A když se podíváme, jak to pokračovalo, tak bílý musí zachraňovat nějak tuhle skupinu. Černý hraje sem, aby teďka, že jo, hrozí, že na tady tohle se pak tu může takhle spojit, ale ta bílá skupina tu nemá to ponuky, musí se o ní starat, a hnedka, hnedka, je to průšvih. Takže teď je ta situace za toho našeho hrdinu dost katastrofální. Dokonce je nucený se tady teďka takhle plazit a snažit se to nějak zoufale zachránit. Mně tohle připomnělo moji partii z mistrovství republiky proti Janku Prokopovi, kde jsem podobně potupně musel prosit o život. Bylo to tady v téhle situaci, kdy podobná žížela, co jako má ten Iyama moje, se tu musela takhle plazit a podpojovat, prosit o holý život. Dokonce někdy později tu došlo ještě keko, takže jsem se musel plazit dál. No, nebylo to dobrý, stejně tak mě tak mrzelo, že Iyama musel udělat to stejný. Ale samozřejmě, iama je revenant, a bojuje o ten svůj život taky. A tady samozřejmě nějaký nátlak na tu černou bramboru. Bílý se tady spojuje. Tím hrozil, že by to tu zabil. A po tady této výměně. Kdy musíme ocenit taky, jakým způsobem teďka zahraje ten Ichiriki. Že, že tady ten černý by se měl nějak pokrýt. Tak to dělá. A nechává se tady střihnout. Což vede k tomu, že ten roh umírá. Leda, že by začal hrát černý tady toko, což působí docela lákavě, ale i čiryky říká ne, na to mám čas, respektive místo toho se tady posílím do toho středu, pokryju tyhle Aji, klidně nechám ten roh chcípnout, ale zautočím teďka na tuhle skupinu a to mi vyhraje tu hru. Jo, nebojí se nechat tu skupinu ožít a odhodit tady tyhle kameny. No a samozřejmě teďka je ta partie dost tragická za toho bílého, protože si dokážete představit, že ten černý tady bude útočit, bude získávat nějaké kameny a pak chytne tady tohle chudáčka, udělá tyhle body a vyhraje. myslím, že podle Katago prohrává bílý o 20 bodů, takže to by byl fakt zázrak se z toho to dostat. Tak se pojďme podívat, jestli toho jamu jde teda nějak jednoduše ukončit že ožívá s tou skupinou, tady se dere ven a i Chiriki hraje pěkně zvenku, hrozí, chce tady s falešnic zmenšit ten ožívací prostor, ale i Iyama říká tudle, klidně tady tyhle kameny chytni, já tu jdu do strany, když je chytneš, bude to ještě furt těsná partie. I to teda dělí, dělí tady přikládá, snaží se nějak posílit, a její hraje Tesujin na tento píp, nechce ho dát zadarmo, i Ichiriki bere to, co měl tady vydělaný. A bílej se tady vrací k ožití, tady to bylo potřeba pokrýt. No a teď se tady ten bílý může podpojit a ožít s tou skupinou, ale stejně by prohrával tuhle partii. A Iyama tady tasí neuvěřitelný tah, bych řekl. Její by mě nikdy nenapadl. Je to klemp takhle z druhé strany na tyhle dva kameny. Samozřejmě, že hrozí tím podpojením, takže černý to rozpojuje. A tohle má tu návaznost, že bílý to teďka tady střihl, zahrál tady tuhle výměnu a šel teďka užívat takhle nadrzo do tohohle rohu, s tím, že když ho tady ten černý bude nějakým způsobem zabíjet, tak tohle má v tempu a může zahrát sem, takže tady je lokálně živý, že tohle vyřešil by, by v Sente, a proto a může skočit tady do toho rohu. A tahle výměna je tam důležitá, protože když se to tady ten černý snaží takhle zabít, tak hraje sice tady tenhle klemp, ale bílý dává teďka tohle Atari a hraje se tu ko ožití, o ožití tady touhle skupinou. A to by byl docela dobrý úspěch, že jo, za toho bílého. Reálně, když se na to teďka podíváte, tak černý začíná být ve stresu, protože něco musí získat. On má teďka jediné jeho území, je tady tohle. A Bílej má tady docela ranec, tady, komy, tenhle roh, že jo. A hrajou nějakou dobu tady tohle ko. Černý tady má ty kohrozby, jak jsme ukazovali. Bílý tu musí takhle depresivně ožít. A problém je, že Bílej nemá moc kohrozeb prostě, spíš, protože Černý nemá nic jiného, než tady tenhle střed. Že hraje tady tuhle kejmu. Černý odpovídá, bílý to bere, černý hraje sem. Bílý hrozí tady tím podpojením, to jsou jakože ty lokální hrozby. Černý hraje tady. Bílej tu párkrát pušuje, tohle dělá v sente a vybírá tady tohle ko. Takže tady se to vyřešilo, ale tady neodpověděli jsme na hrozbu a ko pokračuje černý teďka hrozí zase, že zabije tuhle skupinu. To je fakt jako nepříjemné, že ten černý má tolik hrozeb tady v téhle party. Bílý na to nemůže odpovědět, protože tady tohle hrozí taky tím, že by umřela celá tahle hadice, kdyby to ko vyhrál ten černý. Takže na to jsme nemohli odpovědět. Bílej se tu snaží takhle bránit, ale tady ta skupina to má spočtený, je tu lokálně mrtvá. Ale to nemusí vadit. Můžeme ji obětovat. I Jama hraje další tady neuvěřitelný tak z druhé strany. Černý se spojuje, bílý se tu podpojuje. A teďka eh, tahle skupina teda umřela. A kdyby to dopadlo něco jako tohle, to znamená, kdyby v tom rohu nebyli aji tak by Černý ofou zvedl, ale ta partie by byla skoro vyrovnaná. Jenomže je tady hodně nepříjemné aji v podobě tady tohle vklínění, kdy, když by se ten bílý takhle spojil, tak ten černý už zase získává nějaké body navíc a to by mu stačilo už docela jako pohodlně. Takže bílý musí jít do tady tohle risku, vzít to ponuky, ale černý má teďka tady krásné tesuji, schválně, jestli ho najdete, myslím, že je to tak jen pro páté Q, je to tady tenhle vital point. Po kterém, když bychom se tu spojili a černý se podpojil, tak uh, to je celý špatný ten uh, Bílý to se a tady prohrává, takže tohle spojení hrát nejde. A proto Jama v tuhle chvíli hraje tenuky a hraje tady tenhle klemp, kdy se snaží ještě něco vykřesat s tady tohle skupinou. Černý se natahuje a bílý hraje teďka tohle hane. Ten důvod, proč nehraje jenom sem, je, že tady by mohla umřít celá ta skupina. Takže bílý hraje tohle, černý to stříhá a hraje se tu další ko o tady tenhle prostor. Ale zase Černý se někdy bude muset vrátit do tady téhle skupiny teďka. Že? Protože když by zahrál nám, tak tohle je živý. A když by to teda zabil a Bílý by to tady vybral, tak se dá říct, že Bílej vlastně ustál tady ten tah, tenhle problém. Dokázal udržet celý tenhle roh. Takže to je... Ten boj, o který se tady ten bílej snaží, riskuje teda tady smrt. Že dál, dál hrajou to ko. Bohužel, jak jsme říkali, ten bílý stále nemá moc kohrozeb. Takže tady ještě něco hrozí. Tady musí odpovědět. Tady černý pušuje, bílý sem. A bílému došly kohrozby a hraje tady tohle ohnutí a černý to tady dobírá a umírá teda celá tady tahle, tenhle roh za to, že jsme získali tenhle tah, který je relativně velký a ožili s tady touhle skupinou. Když by teďka zahrál černý jenom takhle pasivně a bílý tu ožil a měl tyhle body, tak by stále vedl černý o něco jako o 10 bodů, takže ta situace je docela těžká. Ale aby tomu nebylo málo, tak Ichiriki tady nachází tohle ohnutí a hraje další krásné Tesuji, tady tenhle klemp, po kterém se tu hraje další ko o přežití pro toho bílého. Já už nevím, že jo, začalo to tady tímhle ko, pak to pokračovalo tady tímhle ko, tímhle ko, tímhle ko a teďka končíme tady. <laughs> Až teda, jak jsem říkal, ten černý to de facto ani nepotřebuje, Až teda po několika tazích, kdy Černý má stále milion hrozeb a hrozí na tady tuhle skupinu, tak se teďka Iyama konečně vzdal, došel mu dech a i Čiriky obhájil titul Kisei v tady těmhle neuvěřitelných soubojích. A co jsem koukal na ty další partie, možná by taky stály za to, za to rozebrat. A je myslím škoda, že fakt ten Iyama nešel do tady tohle chycení na začátku, protože to by vedl něco jako o pět bodů, kdyby viděl, že ustojí tady tohle, mohlo to celý dopadnout jinak, ale ta jeho nekončící rezilience mě přišla neuvěřitelná a v mých srdc, mém srdci zůstává teda nejsilnějším hráčem Japonska on, už i jenom proto, že ten jeho styl je neuvěřitelný unikát a vždycky je pro diváky hrozná zábava ho sledovat. Ale sláva Ichirikimu, je to skvělý úspěch pro něj, mějte se krásně a doufám, že se uvidíme někdy brzo u dalšího Omaigo oh videa. Čaute!